všichni, kdo vlastní svoji nemovitost tady v Anglii, tak mají pouze zabírají 5% půdy, která tady je. Pouze 5% půdy mají vlastníci svých nemovitostí. Vlastně ta půda tady, co máš kolem toho domu, na čem vlastně stojí. Kdyby byl týden, kdybychom byli přes týden, tak takhle na tuhle cestu jen tak tady nevylezu. Protože v tuhle hodinu, 8 hodin ráno, tady už je docela velká špička a velký provoz. Staví se tady hodně. Včera jsme přijeli do centra Manchesteru, jeřáby, nové mrakodrapy, výškové budovy, kancelářské budovy, nad městem 50 jeřábů. Přijedeš do Brna, máš jeden nebo dva. Jsem teďka v Sejlu a stojím před tady takovým domkem, nebo spíše bytem svých známých, kteří tady bydli, pracují v Altringhamu všichni, někdo v Sejlu, kousíček odsaď. A to se teďka projít, je teďka ráno, neděle, je 7:45 ráno asi, je tu ještě celkem mrtvo všude, ve vesnici, nebo ve městě. A udělám si takovou malou procházku, podívám se na pár míst, kde nabízíme bydlení pro lidi z hora do světa. Tady je výhled na Sainsbury's, obchodní dům, parkoviště tež ještě úplně prázdné, prostě všude mrtvo, ještě ráno. Odpoledne jdeme na fotbal. Dneska hraje United s Chelsea, tak perfektní zážitek. Chtěl jsem ti jenom tady ukázat, jak vypadá vlastně jedna z takových lepších čtvrtí tady v Anglii, nebo v Manchesteru celkově. A pár nemovitostí, které se pohybují cenově kolem 250 až 350 tisíc liber, to znamená kolem nějakých až 10 milionů korun. Jsou to nemovitosti, na kterých vůbec nic není zvláštního, ale prostě mají dobrou adresu. Tady jsme v oblasti, kde lidi chtějí bydlet. Tady je realitní agentura Craven Properties, realitní agentura. A tady známi vlastně mají byt přímo, který jim náleží, té realitní agentuře, oni ho pronajímají. Nevím, kolik tam přesně platí, ale za takové byty pronájem běžně 800 liber měsíčně, což máš kolem nějakých 25 tisíc korun měsíčně plus ještě účty zaplacení, takže další třeba desítka navíc. Tak, tady je pěší zóna, kde jsou obchody po bokách, nějaké banky, Costa kavárna. Tady jsou realitní agentury, je několik vedle sebe. Gascoigne Hallmann, Craven Properties, Thornley Groves, Bridgefords na druhé straně, jich tu je asi 8, možná 10 hned vedle sebe. Oni to tak hodně mývají Angličani, že když máš nějaké realitní agentury, tak všichni sídlí prostě v té dané oblasti vedle sebe. Tady jsou další. A je tohle taková typická nákupní zóna prostě před typického anglického předměstí, protože Manchester je město, které má necelé 3 miliony obyvatel, jakožto celá aglomerace. I s těmito předměstími, jako je zrovna tady tohle, ten Sale. A kolik ten Sale přímo má, to nevím. Každopádně čistě centrum Manchesteru má kolem 300 tisíc obyvatel, takže to je něco jako Ostrava, to centrum. Ale tady ty předměstí, to má prostě necelé 3 miliony obyvatel. A my jsme od Manchesteru nějakých asi 10, možná 15 kilometrů. Tramvají tam dojedeš za 20 minut. Takže takových předměstí tady je strašně moc, tady v Manchesteru. Všude přítomné charity. Jedna z největších, ne-li největší v Anglii, British Heart Foundation. Tady prodávají nábytek, nějakou elektroniku, vesměs nábytek a nějakou starší elektroniku, prostě za levnější ceny než v obchodech, kde to lidi odevzdávají zdarma, aby podpořili prostě nějaký, nevím, výzkum nemocí srdce a já nevím ještě, jaké věci oni dělají. Ale je to jedno z největších charit tady v Británii. Britové mají svoje charity hodně rádi. Pojďme se ale podívat na několik. Tak na konec té ulice jdeme. Za 5, za 10 minut tam budu. Podívám se na několik pěkných nemovitostí, co jsem ti chtěl jenom ukázat. Za mnou Aldi. Něco jako Lidl u nás, tak tady mají v Británii Aldi. Mají i Lidl, myslím, jsem někdy viděl pár jenom takových malých obchodů. Tady se to moc asi nechytlo, ale těch Aldi tu je celkem dost.
poštovní schránky. Tady je řetězec Tim Hortons, kanadský řetězec, něco jako Burger King nebo McDonald's. Akorát ten Tim Hortons se tady dostal teprve, já nevím, před 2-3 lety, takže je tady nový v Británii. Tady zase charita, British Heart Foundation, cestovní agentura. A my jdeme dál. Teďka Boris, co je tady za mnou, s tou štětkou, tak prostě umývá střechu jednoho obchodu. To je takovým způsobem, se tady umývají prostě okna v nějakém druhém, třetím patře. Prostě máš hadici s vodou, máš nějakou, já nevím, štětku nebo něco a prostě ze země došáhneš až do druhého nebo do třetího patra. Tady se nemyjou okna tak, že jak my jsme zvyklí u nás, že prostě jsi v baráku, otevřeš okno z druhé strany a tak ho začneš mít, protože většina těch oken, co tady vidíš nahoře, Lloyds banka mimochodem, takže většina těch oken, co vidíš nahoře, tak oni nejdou otevřít, jo. Jenom třeba otevřeš malou ventilačku nebo něco, takže se tam vlastně nemáš jak ani dostat, tak to musí všichni mít zvenku. Palmy. V Anglii mají rádi svoje palmy. Další palma. Tady je hospoda, taková lepší, hezčí hospoda, restaurace na půl, dobře vaří, jmenuje se King's Ramson. Tady malé náměstíčko, místní, jak bych to nazval, úřad, něco jako městský úřad tady téhle části, toho Traffordu celého teda, nejenom Sailu, ale celého Traffordu. A tam je nějaká restaurace dole, Slug & Lettuce. Ačka, já ti ukážu ten King's Ramson, jak vypadá, protože to je příjemná restaurace, kde jsme byli včera. Na jídlo, fish and chips. Jo, vedle je voda, nějaké loďky, kanál. Jo. Si sedneš na terasu v létě, když je pěkné počasí, což nebývá úplně, teda bývá vždycky často, pravidelně. Tady bývá hezké počasí celý rok, to je jasný, jsme v Anglii. Tak to terasa bývá úplně narvaná. Dokážeš po těch kanálech prostě jezdit po celé Anglii, možná až do Skotska, nevím, ale tím kanálem se dostaneš do Liverpoolu, Sheffieldu, možná na sever ještě úplně, a i dokonce je do Londýna dolů, jo, po těch kanálech. Někteří lidi v tom bydlí, protože bydlení v některých částech Anglie je hodně drahé, nechtějí platit, chtějí nějakou nezávislost, tak si prostě pořídí tu loďku, některé ty luxusní třeba stojí 100 000 liber dokonce, ty luxusní, a dokážou v tom žít celoročně, vždycky někde zaparkujou. A pokud tam stojí nějakou dobu, tak musí platit tady úřadu, tomuhle vedle hned, council tax. To znamená, když máš tady bydlení, tak platíš council tax. To je něco jako daň za, nevím, sanitku, policii, údržbu, silnic, jo, kostel, popelnice a takovéhle další věci. Cyklista. A to musíš až s tou lodí platit, se musíš přihlásit, zaparkovat, přihlásit na lokálním council taxu, council úřadu a prostě platíš. Takové bydlení tady mají tež hodně rádi, to jsou byty, mají to oplocené, tady máš bránu, kde vlastně vyjíždíš, máš dálka, že? A něco takový satelitek, to mají hodně rádi, protože se vlastně nějak oddělujou, jo, od těch ostatních. Tady většinou v těchto těch typech bydlení bydlí mladí lidi, rodiny, jo, s dětma, tak mají taky pocit většího bezpečí a tak dále, jo. Takže je to oblíbené, je to trošku dražší bydlení, vypadá už trošku líp, je to hezčí. Ale jsou to byty. Na druhé straně těch bytů vede ten kanál, takže oni vlastně kouknou z balkónu, že, a jsou prostě u vody, tak je příjemné. Tuším Chapel Road, jsme na Chapel Road. A ti ještě zvenku ukážu jeden dům, který pronajímáme přes Hurá do světa, kde bydlí Češi. Někteří u nás žijou, pracujou. Někteří lidi už tam žijou dost dlouhou dobu. Je tam dokonce, myslím, člověk, který už tam je několik roku. Takže žije vlastně na sharehouse. Kdysi u nás lidi běžně bydleli 6-7 měsíců v průměru, před nějakými 7-8 lety. Dneska se ta doba zvýšila na 14 měsíců, tuším. Takže vlastně lidi u nás zůstávají delší dobu, až 14 měsíců v průměru. Tak, už tady budeme. Jo, tady ty dveře. Vlastně celý dům až nahoru, i s tím patrem. Vlastně tří podlažní, tak to je vlastně bydlení, kde bydlí naši zákazníci, jo? Nájemníci, kteří pracují třeba většinou tady v Sailu nebo v Altringhamu, anebo někteří dojíždí třeba do centra Manchesteru.
ta nemovitost, ten majitel její, tak ten má i nemovitost vedle, vlastně ty další dveře, co tam hned byly na tom rohu. A pak ještě myslím nemovitost vedle, ještě na druhé straně, takže všechny tři domy jsou jeho. Ty tři vlastně vchody až nahoru. Ten se mi snažil prodat před pár lety. Chtěl za to nějakých 190 tisíc liber. Byl jsem blbej, že jsem to nekoupil, protože blbej, tak neměl jsem na to, že? Kde bych vzal akontaci 25%, což bylo nějakých, já nevím, 50 tisíc liber, kde bych to vzal, že jo? Tak dneska ta nemovitost už má hodnotu, já nevím, nějakých 80 tisíc navíc během pár let, nebo 50 tisíc navíc, jo? Takže to jenom pro představu, jak se tady pohybují, jak rostou ceny nemovitostí v tomhletom nemovitostním cyklu, který běží. Který se nastartoval v té době 2008-2009, kdy ceny byly nejvýš 2008, potom klesly dolů, klesly na nějakou hranici, nevím, nějakých 20-30% možná klesly ceny nemovitosti a nejníže byly v roce 2012-13. Je vždycky tak, když začíná ten nemovitostní cyklus, když ceny jsou nahoře, v bublině 2008, bublina praskne, je problém, velká krize přijde, potom nemovitosti jdou pomaličku dolů cenově, nespadnou skokově jako akcie, jdou pomaličku dolů a 2012, 2013 byly nejníž a zase se ten cyklus začal zvedat. Budu na to dělat nějaký podcast, rozhovor, e-book, na to píšu, 18-letý nemovitostní cyklus a jaké má svoje specifika a tak dále, jinak bychom tady byli půl hodiny a bych mluvil jenom tu o tom, ale předmětem bylo ti ukázat tady ten život na tom předměstí, nemluvit o 18-letém nemovitostním cyklu. Tak, kolem kanálu je taková, já nevím, jak to nazvat, cesta, kde vlastně tu se dostaneš na jednu stranu do Altringemu a až za Altringem, hail a tak, ven prostě z města. A na stranu druhou se dostaneš do Manchesteru. Do Manchesteru, přímo do města, jo, úplně. Já jsem teďka tady v jedné kavárně, jsem si odskočil na kávičku a výhodou je, když kupuješ dražší nemovitosti, což doporučuju, že když se hnou na ceně o 10% a ta nemovitost stojí 200 tisíc liber, tak vyděláš 20 tisíc liber, jo? Třeba 600 tisíc korun kvůli tomu, že nemovitost, která stála 6 milionů, sehla o 10% nahoru cenově. Když koupíš garáž za 50 tisíc a ona sehne o 10% cenově nahoru, tak máš z toho 5000 navíc. Jo? Takže nejde jenom o to sledovat procenta, o kolik se nemovitosti jdou nahoru nebo dolů, ale sledovat taky to, jaký je totální, v totálních penězích, jaký je přínos té nemovitosti. Takže nejenom procenta, ale i to, jestli ten výdělek v těch totálních číslech stojí za to. Protože musíš přemýšlet nad tím, že u levné nemovitosti každá maličkost, každá prkotina ti zebere hodně čas z toho příjmu. Výměna zámku, jedno vymalování, jo? Ti prostě zničí příjem skoro za celý rok z té nemovitosti. Když ta nemovitost je drahá a vyměníš tam ten zámek, anebo tam vymaluješ, tak ta cena toho vymalování a toho zboží už není o tolik vyšší. Thank you. Já si tady dávám paniny. Snídaně. Takže hodně lidí se mě ptá vždycky, jestli je vhodné třeba investovat do garáží, které mají návratnost investice 30% za rok. Jestli je vhodné investovat do nemovitostí, která stojí miliony korun a je tam návratnost investice 5% za rok. Jo, to všechno záleží, jak se na to díváš, z jakého úhlu. Na jak dlouho to máš, jaký jsi investor. Chceš spíše nemovitost držet nebo ji chceš pronajímat, jsi cashflow investor. A tady v Anglii je to úplně to samé jako u nás. Tyhle principy těch investic se prostě nikde neliší. Jo? Ty principy zůstávají všude stejné. Takže tak samo, jak to platí u nás, tak samo to platí tady v Manchesteru, nebo jinde v Británii, nebo jinde na světě. Jo? Takže pokud člověk se naučí investovat do realit u těch levnějších, třeba zrovna u garáží, nebo garzonky, nebo v oblasti, kde ty nemovitosti jsou levnější, pak není na škodu jít dále, jít do jiné oblasti, do té trošku prémiové, do té dražší, kde malý výkyv ceny nemovitosti udělá hodně peněz. Samozřejmě to může fungovat i proti tobě. Když v době krize šly ceny nemovitosti dolů, nejníže byly v roce 2012, 2013 tuším, když se podívám na tabulku, záleží na oblasti,
na Český statistický úřad. Teďka píšu e-book ohledně inflace, jakožto nepochopené síly peněz. Málo kdo chápe inflaci a jak ji může využít. A ceny nemovitostí šly dolů zhruba o 15%, 17% maximálně, spíš 15%. A tady mluvíme o největší krizi, která kdy v novějších dějinách prostě byla u nás, ekonomické. A nemovitosti šly pouze o 15% dolů. Takže žádná hrůza, jo? A u nemovitostí je výborné taky to, že ta cena těch nemovitostí nejde dolů ze dne na den, tak jako akciové indexy. Když se podíváš na krizi, když začala, akcie šly nahoru, dolů, fluktuace, obrovská, jo? Prostě slítly dolů jako svině, potom velká volatilita. U nemovitostí tohle nemáš. Plus nemovitost má měsíční příjem, jo? Dává ti pozitivní měsíční příjem, cash flow, pokud dobře investuješ. A ten měsíční příjem, ten nájem, jde nahoru pomaličku s inflací. Ten není cyklický. Cena nemovitosti cyklická je a samozřejmě by měla růst minimálně o vyšší inflace. Nájem taky, ale nájem je něco jako protekce příjmu. Jo? Prostě nájem najednou z 15 000 korun kvůli tomu, že je krize, neklesne na 13 nebo na 12 nebo na 10. Ne, nájem se drží plus minus furt stejně, ale chce roste každý rok nahoru. Jo? Někdy rychleji než inflace, někdy pomalej, ale plus minus je to tež. Taxík stříbrný, není černý, jak většinou bývají black cabby. Tam vzadu je Metrolink, něco jako nadzemka, taková tramvaj. S tou se právě dostaneš tady po Manchesteru, se můžeš pohybovat za pár minut. Prostě tramvaj na kolejích, kterou dostaneš, dojedeš do Manchesteru a podobně. Lístek myslím stojí kolem 5 liber na celý den a můžeš střídat tramvaje jak chceš. Metro tady není. Tady další takové, to nejsou apartmány, ale to je bydlení pro důchodce. To znamená prostě pro staré lidi, kteří si můžou dovolit zaplatit za takový apartmán třeba 150-200 tisíc liber. A tady jsme před další realitkou. Jo. Bydlení v takém domě, který už jako je trošku větší, vypadá dobře. 350 tisíc liber. Tady máš v takém úplně obyčejném domě, prostě kde máš zase ten vchod nějaký nahoru, ale prostě je to v dobrém místě, tady tato nemovitost, na dobré adrese, 330 tisíc liber. Tady nahoře nějaký obchod za 160. Jo, takže tady záleží hodně na tom, kde ta nemovitost se nachází a podle toho se odvíjí cena, samozřejmě. Ale ta cena těch nemovitostí dokáže hodně díky tomu kolísat, protože se neplatí ani tak až za tu nemovitost jako takovou, ale za tu půdu, kde ta nemovitost stojí. Jo? V Anglii je ta půda hodně drahá, kde ta nemovitost, na které ta nemovitost stojí. Protože nemovitostí je tady nedostatek celkově. A ty rozdíly jsou docela velké. Jestli jsi v dobré oblasti, nebo jestli jsi v oblasti horší, podle toho, jaké tam jsou školy, školky pro děcka, jo? Jak moc kvalitní. Mají vypracovaný celý list tady, celý seznam, kde určují kvalitu škol a školek. Kolem toho se potom točí zaměstnavatele. A kolem toho se potom točí nemovitosti, které jsou hodně drahé. Jo, takže nejvíce se platí za nemovitosti, které jsou v oblastech, kde chtějí žít rodiny s dětmi. Jo, dlouhodobě, protože tam jsou dobré školy a školky. Jako co přesně úplně to znamená dobré nebo špatné, to se mě neptej. Ale já tady vlítnu ještě tamhle to vemu. Máme cesta na letiště, Manchester Airport. Tady další realitka. Jak říkám, je jich tady strašně moc na jedné hromadě. Jo, hodně tady mívají ty ulice, kde máš prostě cestu. Kolem jsou stromy, zeleň. Takže na jednu stranu jsi ve městě a na druhou stranu máš pocit, že jsi uprostřed parku, tak trošku. Protože tady mají hodně tu zeleň a mně se to hodně líbí tady to. Má i takové soukromí, takové zahrádky, jak máš tady kolem cesty. Jo, takový živý plod. Tak. Tady je jedna firma, která je pracovní agentura. David Jones má tady tuto agenturu. Ten má mimochodem celý dům. Je vlastně dům, kde bydli naši zákazníci, nájemníci přes hora do světa. Ten je hned vedle. Ten nám to pronajímá. No a David má pracovní agenturu na
vědce. Prostě dodává vědce, já nevím, z vysokých škol, hned co vyjdou do nějakých firem, a nejenom po Británii, ale třeba i ve Spojených státech, on má i pobočku ve Spojených státech, jo. A hned vedle je dům, o kterém jsem mluvil, Northern Road, kde sídlí naše agentura Hurá do světa. Sídlí v tom smyslu, že tady má vlastně hlášenou adresu, jo, tady nahoře, celý ten bok toho domu. Ale byli tam vlastně naši zákazníci, jo. Takže vlastně tady jsou ubytování, share house, tam asi 5 pokojů, až tam nahoru, tady od spodku až tam nahoru. Ale tady se dívám, že je auto. JCS Cleaning Solution. To je uklidová firma. A tohle byla moje první práce tady v Anglii. Pro tuhle firmu. Jo. To byla moje práce pro tuhle firmu, kde jsem jezdil s takovým podobným autem. Dělal jsem uklízeče, to je uklízecí firma, která sídlí tady hned vedle. Jo, to jsem dostal hned první práci v Anglii po 10 dnech, co jsem tady byl, nebo po týdnu. Rodinná firma, hodně jsem se tam naučil, dostal jsem služební auto asi po 2 týdnech, 3 týdnech, co jsem byl v Anglii. Takže ježdění na druhé straně byla hodně velká zábava. Jezdil jsem po domácnostech, upravoval dřevěné podlahy, jsme to šmirglovali, natírali nějakým speciálním barvou, prostě tady mají hodně rádi ty dřevěné podlahy, taková klasika. To je krásný dům, tak ten bude drahý, to bude těch 350 tisíc liber, možná 400. Jo. Hodně dobrá adresa tady, hodně lukrativní bydlení. Představ si, že všichni, kdo vlastní svoji nemovitost tady v Anglii, tak mají, pouze zabírají 5% půdy, která tady je. Pouze 5% půdy mají vlastníci svých nemovitostí, vlastně ta půda tady, co máš kolem toho domu, na čem vlastně stojí. Kolem 30% jsou potom aristokraté, prostě smetánka britská, něco jako nejvyšší třída tady vůbec, kromě královské rodiny. Kolem 17-18% mají korporace, dalších 17% mají hodně bohatí bankéři ze City, plus nějací oligarchové, nevím, co si mám pod tím tady představit jako oligarcha tady v Británii. A jenom 5% mají teda běžní lidi. A královská rodina má kolem 1,4% půdy, patří přímo královské rodině tady v Británii. Tak, tady je kostel nějaký. Není moc vidět, že to je kostel. Jo, a teďka jsme asi tady hned minutu vedle té rušné cesty, kde jsem stál. A je tady klid. Jo, je tady klid, vidíš? Zase stromy. Všude přítomné. Se mi hodně líbí ten klid a ticho. Že prostě seš ve městě, za 2 minuty nebo za 3 minuty seš na tramvaji, na tom metrolinku. A odtamtud se dostaneš do Manchesteru za 20 minut, do Altringhamu za 15. A bydlíš vlastně ve městě, ale úplným klidu tady. Ale je to zase dražší bydlení, no. Prostě kdo má na bydlení 10 milionů korun, že? I tady na Brity už to je trošku více peněz, protože průměrná cena nemovitostí po celé Británii, včetně Londýna, se pohybuje kolem 200 tisíc liber, možná něco přes 200 tisíc liber. Takže 300 až 400 už je docela hodně. Tak, auta zaparkované tady před domem. Docela tady bojují s místem. Každý si parkuje to auto prostě na tom svoje takové předzahrádce. Stejně jako tady. Zase trošku větší ulice. Kdyby byl týden, kdybychom byli přes týden, tak takhle na tuhle cestu jen tak tady nevylezu. Protože v tuhle hodinu, 8 hodin ráno, tady už je docela velká špička a velký provoz, jo. 8 hodin ráno tady v Manchesteru nebo celkově v Británii už prostě špička jde až do 9 do rána, pak začne pomaličku opadat, pak zase narůstá po 12 hodině, když rodiče jedou děcka vyzvednout do škol, do školek, a potom před 5, po 4 hodině začíná úplně brutální a trvá až do 6, do 7 do večera, pak je zase klid, jo, a víkendy jsou taky úplně klidné, jo.
A takhle to takhle zápasy tady pořád, no. Když Peťa má jet ze Stockportu, kde bydlí, tady třeba na nějaký dům do Sailu, tak ví, že prostě může nejdříve vyjet až v 9 hodin, ne-li o 9:30 v 10, jo. Přes týden. Protože v té špičce mu ta cesta bude trvat asi hodinu nebo 3/4 a mimo špičku mu bude trvat 25 minut. Jo, takže tam velký rozdíl. Vyplatí se počkat a člověk prostě úplně ráno nemůže nic udělat. Za prvé, protože lidi spí na těch domech a protože pracují většinou do večera. Většina lidí pracuje v gastronomii, takže dělají třeba do půlnoci, do jedné, někdy do dvou. Jo? Takže spí třeba do 10, do 11. Jo? A nedá se prostě nic moc udělat na těch domech, jo? Takže Peťa musí čekat a spíš pracuje odpoledne a večer. Plus má ještě svoji práci v restauraci. Jsem na takové křižovatce. To auto za mnou, ten Peugeotek. Rok výroba 2003. Podle značky to poznáš, už jsem namluvil jedno video o tom, jak máš poznat značku na autě, ale jen tak pro představu znovu. MA, tak to vůbec nevím, co znamená, ale má to co dělat možná i s Manchesterem. A 03 je, že bylo vyrobené v roce 2003, v první polovině roku. Kdyby bylo, myslím, 5-3, tak je to druhá polovina roku 2003, jo? Podle toho poznáš stáří auta. Nemají to takhle všechny, ale většina to takhle má, protože nemají nějakou speciální svoji zaplacenou značku, mají prostě tu, co jim přidělí úřad, tak takhle to dělá úřad. Naproti je nějaká Toyota, má tam MV66, což je zase druhá polovina roku 2016. MV66, druhá polovina roku 2016, takže na první pohled víš přesně plus minus půl roku, jak to auto je staré. Tak, tady jsou veverky. No, to není vidět. Dobrý, já půjdu na kafče. Tak, tady ještě takové pěkné bydlení, klidné. Tohle mají Britové hodně rádi. Malá předzahrádka. Tady mají ty svoje auta, svoje Mercedesy a Range Rovery a vůbec veškeré možné německé auta mají hodně rádi tady v Británii. A jen jsem ti chtěl ukázat, jak tady vypadá Sail, tato část Manchesteru, předměstí Velké Británie. Asi před půl rokem jsem udělal video na to, jak vypadá Altrincham a Hale, takže na to mrkni. Takhle jsem si zebral ráno telefon, zase v neděli, a procházel jsem čtvrtí, jako je Altrincham a Hale, milionářská čtvrť, tam jsem se vydal taky. Tady tohle milionářská čtvrť není, ale už tady bydlí fakt lidi, kteří už vydělávají trošku více peněz. Pro člověka, který nepozná ty rozdíly v těch nemovitostech a ty ulice, jak vypadají, tak to všechno vypadá stejně. Ale já dneska už vidím, že prostě tady tyhle ulice a ty domy, co tady jsou, tak je to lepší čtvrť. Je nějaký developerský projekt za mnou. Jo, developerský projekt. Staví se tady hodně. Včera jsme přijeli do centra Manchesteru, jeřáby, nové mrakodrapy, výškové budovy, kancelářské budovy, nad městem 50 jeřábů. Přijedeš do Brna, máš jeden nebo dva, přijedeš do Prahy, nevím, taky toho moc není. Tady se hodně investuje a jsou to většinou peníze mimo Evropskou unii. Takže Brexit nemusí až tak poškodit Británii, nebo aspoň tady tuhle aglomeraci toho Manchesteru, protože ty miliardy liber, které tady proudí do těch budov a do cest a do zvětšování letiště a tak dále, tak jsou to peníze, které jsou mimo Evropskou unii. Běžec s batohem. Zejména jsou to peníze z Asie. Jinak tady se poběží, tady přes tu ulici se poběží půlmaraton v říjnu tohoto roku 2019. On se tady běží teda dvakrát ročně. Uzavřou půlku Manchesteru, cesty a tak. A běží se tady 21 km, to je délka půlmaratonu, na který se teda připravuju. Minulý týden před pár dnama jsem uběhl svůj rekord 15 km, takže mám ještě 6. Abych to dal, no. Zase keře tady, jo, také schované, mají to svoje bydlení tady, takové soukromí. To je pěkné, mě se to hodně líbí. Škoda, že u nás to tak úplně nemáme. Tak jo,
Já pomalu budu končit tady s tímto videem. Uvidím, jestli ještě stihnu odpoledne natočit něco z fotbalu, ale jestli tam bude hodně lidí, vyprodané skoro 80 000 lidí, což bude, tak možná toho úplně hodně nenatočím. Bude hodně lidí, ostraha, hlídky na koních a dávají prostě pozor, ať nedojde k nějakým konfliktům mezi lidma a tak. 80 000 lidí na jednom místě je prostě hromada. Tak, možná se ještě vrátím k tomuhle videu, každopádně teďka ti díky za to, že to sleduješ nebo posloucháš. A jestli posloucháš jako podcast, tak se určitě podívej na video, protože dělám tady unikátní záběry z Manchesteru. Jo? Dobrý. Zatím díky. Loučím se. Ahoj. Tak, tam je nějaký kánoista vzadu. Nevím, jestli to jde dobře vidět. Kánoista vzadu. Prostě trénuje. A jedna loďka vedle druhé tady. Tady je takový přístav. Tady hodně lidí parkuje s těma svýma loďkama. A tam dále mají i nějaké depo, tam se opravujou a tu mají prostě takové zázemí, to je taková ulička, jak kdyby to bylo před barákem, jo? Zahrádky prostě u nás, chatová oblast, jo? Nějaká za městem. Takže takhle oni mají chatovou oblast na vodě. Před zápasem ještě. Vidíte, že to proscházejí. Práva, no, to je výzubu. Tak to vypadá Manchester, jsem rád, že se dodíval až tady do konce teďka. Já už jsem zpátky zase v České republice, přicestoval jsem předevčírem v noci z Anglie, viděl si krásnou oblast Manchesteru jménem Sale. Před několika měsíci jsem zase natočil Altrincham a Hale, taky pěkné milionářské oblasti. A tam můžeš bydlet, na Chapel Road můžeš bydlet, na Northenden Road můžeš bydlet, to jsou ty dva domy, které jsem ti ukazoval. Plus ještě další jiné lokality v jižní části Manchesteru, jak je Old Trafford, Rushholm, Eccles, jo? Takže to jsou lokality, kde můžeš bydlet. Brexit v tuto chvíli ještě, teďka je vlastně rok 2019, je pátý měsíc, květen teďka začal. Brexit by měl být v tuhle chvíli až někde v říjnu, takové jsou teď informace. Takže jestli tohle video už je starší, díváš se na něho zpětně, už je po Brexitu, tak situace bude jiná, ale teď v tuto chvíli ještě, co vydávám tohle video v květnu 2019, je možnost vycestovat ještě do Velké Británie za prací, za životem, bez jakýchkoliv omezení nebo nařízení nebo víz nebo něčeho takového. Je to zatím úplně stejné, tak jak to bylo před rokem, dvěma, pěti, deseti, jo? Od té doby, co Česká republika přišla do Evropské unie. Takže ještě jedna z posledních šancí vyjet bez jakýchkoliv potíží do Velké Británie, do Manchesteru, za námi, hurá do světa a začít tam žít a pracovat. Napiš mi, mám tady kontaktní údaje na YouTube kanále, nebo na Facebooku hurádosvěta.cz, nebo na webové stránce hurádosvěta.cz a můžeme společně naplánovat tu cestu do Velké Británie, kde můžeš pracovat v gastronomii nebo ve skladě, naučit se anglicky něco přivydělat a tak dále. Takže napiš mi e-mail, jestli máš o to zájem a určitě se domluvíme. Tak jo, díky moc za sledování a já se teďka s tebou loučím a snad si tohle video užil. Stejně i Old Trafford a fotbal a Manchester United a podobně. Tak jo, díky. Ahoj.